Ale ještě tady máme naše malé, takzvané předskokánky, kteří měli téma zvířátka, anebo pak ty trošku větší měli téma černá, bílá, jedna barva. Takže uvidíte, jak si s tím děti poradili a doufám, že se vám naše přehlídka bude líbit, takže příjemný poslech a podívání. Děkuji našim princeznám, našim slečnám, které si zvolili buď barevné modely, anebo modely černá, bílá, jedna barva. A já jsem pozvu trošku je vyspovídám. A začnu tedy od těch větších, relativně větších, takže první si pozvu Barunku, aby se vám představila. Já jsem Bára Benešová, je mi 8 let a protože mám ráda pavoučky, tak jsem nakreslila křižáka. Takže to je nádherný, děkujeme Barunku, myslím, že to je úžasný. Pěkně, Linka. Dobrý den, já se jmenuji Mila Olešová a inspirovala mě zebra. Inspirovala jich zebra, ale jak vidíte, tak to zebra není jen tak ledajaká, ale je opravdu skoro zebra punk.
A ještě si k tomu udělala takovéhle náušničky, takže až potom nás uvidíte zblízka, tak se podívejte, že ten model je úplně dotažený k dokonalosti. Ještě mi řekni, prosím tě, kolik tě let? 10. 10 let, takže to si určitě zaslouží potlesk. Děkuji. Bonjour, já se jmenuji Tereza Skandová, je mi 10 let a inspirovala mě Eiffelova věž. Takže to si myslím, že je nádherný model, že? Ještě se otoč. Aha, abyste to viděli, ještě s baletkou si to doplnila úplně skvělý, takže moc chválíme. Dobrý den, já jsem Adéla Benešová a je mi 11 let. A téma bylo? Kruhy. Kolečka, bublinky, kruhy, ještě se otoč, ať vidíme ten model. Tak, děkujeme, myslím, že je velice povedený. Okay. Jmenuji Ivana Holečková, mě 13 let a inspirovaly mě puntíky. Inspirovaly ji puntíky, takže ještě se otoč, ať vidíme pěkně ten celý model, krásně. Vidíte, že to je namalovaný úplně profi. Musím prozradit, že Ivanka je velice pečlivá, takže až ji uvidíte zblízka, tak to nemá chybu, skutečně děkujeme. Jsem Izabel Turbůšková a protože mám ráda kočky, tak jsem si na šaty namalovala tygra. Ještě nám řekni, Izabelko, kolik je let? 7. Takže to je jedna z našich dvou nejmenších, 7 let a má ráda kočky. Tak podívejte se, jakého krásného pruhovaného tygra, taková přerostlá kočička. Děkujeme ti moc, Izabelko, je to krásný. Jmenuji se Veronika Alžová a je mi 8 let. Tak Veroniko, děkujeme a podíváme se, co to máš za model. Tam máš co? Ptáčka. Takže má krásného duhového ptáčka, pěkně ho ukáž. Děkujeme, krásný. Ty to vedl. Já jsem Alžběta Špačková. A Betinko, kolik ti je let? 6,5. Takže to je jednoznačně nejmladší tady účastnice 6,5. A co jsi vybrala za téma, Betinko? Mužský koník. Takže mořský koník. Jeden tady leží na zádech, jeden je tady svisle, další pouští bublinky. Ještě se nám otoč, ať vidíme ty tvoje krásné šatičky. Děkujeme, ty jsi sama namalovala. Děkujeme, Betinko. Já jsem Veronika Kuchařová a je mi 9 let. Verunko, ukaž pěkně, co to máš. Díla. Mám motýlka, ale to je velmi pečlivá malba, pěkně se otočit, to vidíme tak. Děkuji, takže krásného motýlka má Veronika. Děkujeme. Takže děkujeme děvčatům za jejich představení a pomalinku bych pozvala na pódium další skupinu, která už začíná vlastně to naše letošní opravdové téma, které je černá a bílá. Takže ta bílá byla nějak tak víc oblíbená, takže začneme tou bílou a ještě prozradím, že první slečna, která bude chodit, tak vlastně její práce je závěrečná práce.
říkáte, že? Takže já pozvu zase vzpomínáte na naše slečny, takže začneme s Adélkou. Tak Adélko, ano. Já jsem Adela Antigolová, je 12 let a téma je černá bílá, inspirovaly mě trojúhelníky. Takže my se tady setkáme ještě s trojúhelníky zpracovanými ještě jednou, ale podívejte se, mě by to vůbec nenapadlo, takhle sama si to nahrala, sama si to nahrala, myslím si, že fakt si to povedlo, hezky děkujeme. Další Gabrinka, takže znovu trojúhelník. Tak Gabrinko. Já se jmenuji Gabriela Víčková, je mi 12 a také mě inspirovaly trojúhelníky. Takže to je takový overall a myslím si, že to má krásně zpracované, ještě si to vlastně propíšla, ty trojúhelníky po výkladní stránce, že myslím si, že pěkný. Děkujeme ti, Gabrinko. Já se jmenuji Sabina Čišková, je mi 13 let a inspirovaly mě Tělesa ve vesmíru. Takže teď to prozradila, Tělesa ve vesmíru, to vás nenapadlo, že? Ale nádherný a myslím si, že to má krásně zpracovaný. Úplně sama, prostě se do toho pustila, sama to namalovala, vůbec jsem nemusela do toho nějak radit, tak ona už na přehlídce byla, takže velice, myslím si, že pokročila, má to krásný moderní stranocí. Děkujeme. Já se jmenuji Nikola Šejnová, je mi 13 let a inspirovaly mě kolečka. Takže zase tady má nějaký podobný kolečka, myslím si, že taky krásně otočce, to jsem teď dopadla, a taky taková souprava. Děkujeme. Já se jmenuji Amalie Budová, je mi 11 let a inspirovaly mě příklady. Takže při lapičky, podíváme se krásně, myslím si, že se jí to moc povedlo a máte velice šikovná, děkujeme. Dobrý den, já se jmenuji Edita Dobišová, je mi 9 let a inspirovaly mě jiné hvězdy. Jiné hvězdy, já ještě jsem pořád nepřišla na to, co jsou jiné hvězdy, ale vypadá to krásně, možná nějaké vzdálené hvězdy, mě to připomínalo spíš neurony, ale myslím si, že to je strašně dobrý nápad a hodně se mi to líbí. Děkujeme, Edito. Já se jmenuji Terezie Oková, je mi 12 let a inspirovaly mě války. Takže nejen kolečka, nejen hvězdička, ale i oválky. Krásně děkujeme, Teresko. Jmenuji se Sara Brusová, je mi 14 let a moje téma bylo černá a bílá. Takže jenom černá a bílá a nic jiného, ale podívejte se, co se dá udělat z černé a bílé, trošičku tady tabelku. A má tady ještě takový šperk, takže až budeme na závěr kolem vás, tak si můžete podívat zblízka. Myslím si, že to je takový velice uvedený model, který klidně může jít na společenskou událost. Děkujeme ti moc za to. Děkujeme všem divákům. A teď už pozvu druhou skupinu našich slečin, které mají také vlastně na bílém podkladu mají nějakou malbu, tak doufám, že se vám budou líbit. Oh
hřišti, že si toho užívají, že některé z nich jsou úplně rozdané modelky, takže já je znovu vyspovídám. Takže první pozvu Sofinku. Jmenuji se Sofie Gerofiátová a je mi 8 let. A my jsme to taky dělali trošku na poslední chvíli. Ještě ukáž ty ten tvůj overall. A co to tam máš namalovanýho? Spirály. Spirálky a všimněte si, že to nejsou jen tak jako natřený spirálky, ale má je krásně stínovaný. Výborně, děkujeme. Dobrý den, já se jmenuji Sára Lorencová, je mi 10 let a inspirovala mě rozkvetlá květina. Takže kdo jste nebyl ráno, tak můžete se podívat, že taky květina jako rozkvétá může se vytvořit v černobílé a vypadá to úplatně. Děkujeme moc. Je mi 9 let a inspiroval mě houslový klíč. Takže houslový klíč a podívejte se ještě, až půjdeme k vám blíž, že Michalka si udělala k tomu i stejné náušnice. Máš to krásně. Děkujeme, Michalko. Jsem Alžběta Krasinská, je mi 11 let a inspirovaly mě kvádry a krychle. Takže kvádry a krychle, co vy na to? Kvádry a krychle, to je dobrý nápad. A já musím ještě na Petinku prozradit, že jak naše partnerská firma Pleas, která vlastně nás sponzoruje, která nám dodává látky, tak my jsme ta spolupráce tkví i v tom, že jsme navrhli, nebo udělali jsme takové výběrové řízení, kdy Petinka vyhrála vlastně to výběrové řízení, kdy bude se realizovat její návrh na jejich zasedací síň Pleasu, to není malá firma. Takže vemte si, že i 11leté dítě je schopné udělat návrh, který skutečně tam potom bude v té firmě a budou ho moct vidět třeba zahraniční návštěvníci. Takže trošku je tam, podezřívám Betinku, že bude mít v té architektuře blízko a myslím si, že si to zaslouží potlesk. Děkujeme. Jmenuji se Klára Čuková, je mi 10 let a inspirovala jsem se hvězdou. Takže Klárka nechodí dlouho, ale myslím si, že i přesto, že nechodí dlouho, že se s tím popasovala statečně, krásné šatičky s hvězdama nebo s kytičkama. Hvězdy to jsou. A vypadá to nádherně. Děkujeme, Klári. Jmenuji se Tereza Peková a je mi 8 let. Takže Teresko, my jsme to dělali taky na poslední chvíli, že? Ale myslím si, že to je tak roztomilý, tohleto ten model, vypadá to trošku jak z těch 60. let, ty vzory, co bývaly. Myslím si, že to je úplně nádherné. Ještě se otoč, jak to vidíme pěkně. Tak, děkujeme. Jsi šikulka? A Zinuška? Já jsem Zina Vandířková, je mi 8 let a inspirovaly mě zvonečky. Takže Zinuško, ty máš krásný model, ta teda to vypracovala i ten návrh toho střihu. Má to opravdu úžasný, otoč se nám trošku ty křídílka nám ukáž. Tak, nádherný. Zinuška, její model, myslím si, že se zaslouží taky potlesk. Děkujeme, Zinuško. Takže děkujeme, slečna. Pozvu na pódium takové intermezzo, další skupinku jenom malinkou, která vlastně je takým předělem mezi tou bílou barvou a tou černou barvou, takže bude taková černobílá a šedá, takže takový krátký představení našich 4 slečen, takže poprosím o hudbu.
masaže. Takže já si opět vyspovídám naše slečny, pozvu si Amelku. Tak Amelku, povídej. Já jsem Amelie Nováková a já mám 8 let. Inspirovalo mě uschovat květiny, protože mám ráda květiny. Takže Amelka 8 let, a podívejte se, jak má krásný model. Děkujeme ti, Amelko, výborně. Já se jmenuji Karolina Niková a je mi 10 let. Taky tam jsou trojúhelníčky, že? Tak Karolínka tam má vždycky krásný model, taky určitě si zaslouží taky potlesk. Děkujeme, Karolínko. Jmenuji se Markéta Žilková a je mi 10 let a inspirovaly mě čtverečky. Takže čtverečky. No a podívejte se, ještě přišla za mnou paní učitelka, mohla bych mít taky klobouček? Já jsem říkala, no určitě bys mohla mít klobouček. Myslím si, že sama si to navrhla, sama si to zpracovala, myslím si, že to je úplně úžasný. Děkujeme. Já jsem Adela Duková a je mi 12 let. No a co to tam máš za motiv? To byla jen náhoda. Takže náhoda, ale když se podíváte potom zblízka, tak uvidíte, jak to má vypracované, jak vlastně ty barvy nebo ta světlá tmavá, jak to tam přechází v tom kolečku. Má to moc krásně udělané, taková pečlivka, moc hezký model. Takže děkujeme. No a mě nezbývá, než pozvat na pódium poslední skupinu, která má jako základ černou barvu, na které teda je bílá malba, černou látku, na které je bílá malba. Takže děvčata si s tím poradila, myslím si, že velmi dobře, takže se máte na co těšit, takže pozvu a poprosím o hudbu. Watching the shadows on the wall. People pass, people go, they don't bother me at all. And the signs of my lovely room. I sit and think about my gloom. See my face, I hear my voice in the mirror. I don't know what to do when my memories are falling through the roof. I sit alone, staring at, seeing nothing at all. Daylight comes, nighttime comes, no one ever calls. I sit all alone in my lovely room, watching the shadows on the wall. People pass, people go, they don't bother me at all. And the silence of my
sweet of the victory. It's like this. I sit all alone in my lovely room, watching the shadows on the wall. I sit all alone in my lovely room, watching the shadows on the wall. I sit all alone in my lovely room, watching the shadows on the wall. People don't get down, buzzing me at all. There's nights in my lonely room, walking far away, going backward. I'm talking about the sweet of the victory. Losing far away, going backward. Lonely am I, sweet of the victory. Lonely, lonely, lonely. Lonely, lonely, lonely. Lonely am I. Tak co říkáte, vybrali byste si? Já už si vybrala. Myslím si, že tady jsou opravdu nádherné modely, že určitě bych je ráda nosila, některé z nich, takže bych ráda poprosila teda aspoň, od začátku to vezmeme Emičku, aby nám řekla něco o sobě. Jmenuji se Emma Bartová a je mi 12 let. Takže je to takové abstraktní téma, ale všimněte si, že to není jen tak, že by tam měla nějaké kroužky, má tam se jí prolíná ta světla přes tu tmu. Myslím si, že se jí to povedlo. Děkujeme, Emičko. Jmenuji se Adela, Prokopová, je mi krásně. Kolik? 11. Takže 11 let, ukáž Adelko, to má taky, co máš za téma? Vlnky, proužky. Vlnky, proužky, myslím si, že taky pěkný. Otoč se ještě, ať to vidíme, tak, děkujeme, hodně. Dobrý den, já se jmenuji Aneta Hajková a je mi 11 let a inspirovaly mě konfety. Takže konfety a všimněte si, jak je to úplně profi malba, světlejší, tmavší, proplítá se to, myslím si, že moc krásný, ty kanety. Dobrý den, já se jmenuji Bára Lorencová a je mi 13 let. Takže Barunka chtěla letos dělat něco jednoduššího, tak myslím si, že to není zase tak jednodušší, má to krásně stínovaný, myslím si, že se strašně povedlo, otoč se ještě, to vidíme krásně, tak výborný, děkujeme, krásně. Dobrý den, já se jmenuji Lucie Janečková a je mi 11 let. Takže Lucince je 11, a co to tam máš za motiv? Odvedle pampališ. Takže tady jsou odvedlé pampelišky, taky nejsmí, to je takhle nakreslený, je to taky stínovaný, otoč se nám ještě, to vidíme pěkně, ten model krásný, že? Děkuji. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Karolina Cacková a je mi 10 let. Takže Kajko, co to tam máš? Spirály. No, spirálky, ale schválně se podívejte, to je teda na 10 let si říkala, že ti je teď ještě, takže myslím si, že to je výkon. A opravdu, já jsem jí nepomáhala absolutně s ničím, ona si sama vymyslela způsob, jak to bude malovat a postupně po kouskách si to celý pomalovala bez jakýhokoliv, ani jsem jí nemusela radit, velice šikovná. Děkujeme, děkujeme. Josefina Stanková a je mi 10 let. Takže podívejte se, jaký úplatný model vytvoří 10leté dítě, že? To je úplně nádherný. Takže se ještě nám zatoč, máš pěknou sukninku. Tak. Takže co to tam máš? Vlastně vidíme to, tu jsou kuličky, ale původně to neměly být kuličky. Co to bylo původně? Původně to měly být jabky. Původně to měly být psí ťapky a postupně, jak jsme vypracovávali ten námět, tak z toho nakonec vznikly kuličky a myslím si, že to nemá chybu. Děkujeme ti, Josefko.
Dobrý den, já jsem Kristýna Beranová a mám 8 let. Takže Kristýnko, máš pěkně ty šatičky, tak to je něco, co? To máš, vlastně co tam máš na těch šatičkách? Peříčko. Peříčko, to jste měli takový, jak se to jmenuje, to slepičko s takým peříčkem? Perličky. Perličky. A má z toho i vějíř, ukaž vějíř, no krásný. Takže podívejte se, jak se s tím poradila, ty vlastně ty puntíky se vysypaly jakoby z toho peříčka. Krása. Děkujeme ti. Jmenuji se Ozrenka Mamlová a je mi 10 let. A tohle je nějaká abstrakce, říkám to správně? Ano. Takže ale má to krásně zpracovaný, vystínovaný, perfektně se to hodí k tomu modelu. Teď se ještě vidíme ten model, jestli teď to úplně neodfoukne. A teprve začala Ozrenka chodit a myslím si, že se s tím poradila úžasně. Děkujeme ti, Ozrenko. Takže zatleskáme našim děvčatům. No a abyste nás mohli vidět trošičku zblízka, tak ještě na poslední písničku se tady projdeme kolem vás, abyste si nás mohli prohlédnout. základní umělecké školy. Děkujeme za to, že jste tady byli, že jim tleskáte.
Určitě si to zaslouží, to byla její dnešní 3. přehlídka. Doufám, že nám zachováte přízeň a že ještě na 60. výročí založení školy na začátku října bude opět módní přehlídka, no a samozřejmě na přes rok opět, takže se na vás budeme těšit. Nashledanou a děkujeme moc.